No, tak. Přátelé, naším dalším dnešním hostem je, řekl bych, zatím nepříliš známý, ale dle odborníků to nastane možná velmi rychle. Muzikant, písničkář, skladatel, textař David Stypka. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, to jste mohli taky v zákulisí, ale tam bylo času. Davide, vy jste byl, a to já jsem zaregistroval, objevem roku vyhlášený, roku 2016, myslím. Já jsem byl nominován, takže... Nominován, jenom. Ještě vlastně neobjeven. I když máte vlastně pravdu, tam byla jedna nominace a jeden objev jsme vlastně proměnili teďka před asi 3 týdny, takže jo. Ano, takže jste objev. Objev roku Českého rozhlasu. Jo. Aha. Ne, já myslím takový ty, co to je, Anděle... Anděl, tam byla nominace, no. Tam byla jenom nominace. Objeven byl nakonec někdo jiný. Vy jste byl nominovaný. Tak, jo? Tak. No ale nicméně i to se o vás jako začalo tak, jako že tady je nějaký muzikant ze Severní Moravy. To je Líheň jako muzikant. Dneska všichni ano. Jedna banda, já jsem si všiml, no, tam, jako, tam od nás, no. No, všichni Alenka jste. Snad do vaší bandy nepatří. Ale taky původem snad já ne. Patřím, já jsem z Brna. No. Tak trošku níž teda, no. No to jste vohodně níž, Alenko, teda. Jako... No ne, jako tak, ale je to Morava, že jo? Dobře, ano. To my spolu... Ano. Není to Praha. Nechcete si přesednout, Alenko? Jakože Moraváci spolu drží. No ne, já to, že to je na dálku. Pan Šip to tady... ví, on byl na Ostravsku nějakou dobu, tak on ví, že Ostrava 3. Tady... Promiň, Darabide, chápete to, že tady lítají prostě blesky a... No. Bouře. Richarde, sklidněte to. Alenkovi taky. Tak, Davide. Objev rok, ne, toho si nevšimnejte, to pak půjde pryč, to tam nenecháme, tam kde budeme. Davide, objev roku, já si tak, když někdo řekne objev roku, představím 17-letou, 18-letou zpěvačku. To vy nejste. Očividně ne. Ano, můžete říct, kolik vám je? No je mi 38 teď. 38. Hmm. Co jste dělal do té doby, než vás objevili jako objev roku? Kde jste byl, co jste dělal? Mimochodem, když se řekne písničkář, Davide, jo, tak já si většinou představím tak jako takový ten model, takový ten ve odřených džínách, prostě sešlej ve obličeji, rozumíte? Časem. Ano, vychlastaná hlava, to si všecko tak jako... Ale vy ten typ jako děláte dojem jako úředníka ze spořitelny, nebo tak něco... To, jako písničkář nevypadá. To možná není úplně dobře, když si to tak jako představím, ano. Ale já si pod tím pojmem představím asi jako fakt folkaře s tím jako ohonem, liščím, kloboukem, nebo aspoň nějakou čutorou, prostě něčím folkařským. Ono tak asi není. Folkaři jako... nosí liští ohon? No tak jako country, folk, tam něco, ne? Kytara. No ale že bych viděl. Tak si myslím... Písničkáře s vohonem, to si žádnýho nevybavuju teda. To je možná... Asi... Rokeři možná, ne? Nosou ohon tady. Liští, rokeři? Kdo mi představit, že by si kdokoliv vzal z rokeru liští ohon? To fakt ne. Ne. Já to tak mám zapamatované vlastně z doby mého jako dospívání, když se ještě jezdívalo... S těm, tě lidi v těch zelených, prostě v tom zeleném oblečení, s těma ansárnama. No, a tím měli tady ty ohony, ne? Jo, jasně. Na těch vlastně těch kloboucích. Jo, takhle. Ty tam někde já mám písničkáře, tak jsem to musel redefinovat tu kategorii. Prostě, ale prostě. Pořád jste ještě neřekl teda, co jako, než jako jste vešel, dejme tomu, do toho povědomí, že vás někdo označil za objev roku, tak jako něco jste dělal, to můžete říct, čím jste vyučený, nebo vy jste... Jako hlavně asi novinář dlouho, třeba 10 let jsem psal. Ano. Byl jsem něco, čemu se říkávalo krajánek, si myslím. Krajánek? No, jsem dělal jako oblastní regionální noviny. Ano. Dlouho, než jsem... Takže jste novinář vystudovaný? Ne, já jsem vystudovaný vlastně gymnazista. A pak jsem toho nechal. To jste se nadřel teda, opravdu. No a pak jsem jako začal vlastně psát. Ano.
do novin a tak jsem jako putoval tam v tom našem kraji z jednotlivých redakcí do jiných, ano. Než mi to začalo jako vlastně štvát, že to nikam nevede. Že cokoliv jsem napsal, tak to nikam nevedlo. Ano. Tak jsem jenom přešel vlastně na druhou stranu stolu a šel jsem na grafiku počítačovou. Ano. Jo, jo, a to už někam vedlo. A sazbu, taky ne. Taky ne. To je furt dokola, dělal jsem furt ty noviny, akorát prostě už jsem je nepsal, už jsem nemusel furt jako mít svůj názor na to. Ano. A to jste si furt při zaměstnání, teď jsme u tak toho, jako brinkal, no. Psal jste si písničky, že jo? Vy si píšete oboje, hudbu i texty? A, ano. Sám byste to uměl pomenovat, co děláte za písničky? Stylově. Romantika nebo no, já, jsou smutné. Ne, jsou smutné. Smutný no. Písničky. Naše poslední deska, nejnovější je o strachu a jmenuje se Neboj. Ano. A je na druhý poslech, protože na ten první většina lidí řekne, a proč to je takové strašně smutné. Ano. A na ten druhý už ne, jenom prostě chce to trochu čas, takže musím říct, že to je smutné. Jako je to pravda, ano. Ale já za sebe si nemyslím, že úplně. O strachu je to, je to o strachu, jako a jmenuje se to Neboj. Mm-hmm. To jste psal, předpokládám, před volbama ještě. Dávno před volbama. Já jenom, aby naši diváci měli představu, který třeba žádnou vaši písničku neslyšeli, anebo se na to chystají, tak mě zaujal text. Já jsem si vypsal jednu sloku, nebudete se zlobit? No, pak. Jedný vaší písničky. Aby měli představu, co... Vy říkáte, že vážné věci píšete, že jo? Ano. Převážně. Ano. Můžu zarecitovat jednu sloku, jsem si vypsal. Ano. Jo? Abyste měli představu, jaký autor zajímavý. Tak, můžu, já nejsem recept, možná Alenka by je herečka, ale já... To si myslím, že to už je jedno. Jestli chcete to, co si myslím, že čtete, tak to je jedno. Ale mě to, chápete, že mě to zaujalo? Jestli pak budu k tomu moci jednu větu, tak no to je v pořádku. Třeba tři věty, dobře. Ale ať mají představu o vaší tvorbě. Jo, jo, tak. Jo. Slyšíš, celé Tesco tleská, že jsi našel východ z Teska. Nemusíš zrovna dneska skály lámat, léčit rakovinu, dav bude tím víc vařit, čím víc se budeš snažit, jestli to chceš teď zažít, zaspívej jim tuhle kokotinu. To není smutná písnička, jako romantická. To má nějakou historii? To má samozřejmě historii. A povídejte. Neomylně se zabodl svůj bodec do písničky, která je jediná z těch asi 40 prostě udělaná naopak, na truc. Prostě je to... Na truc čemu? No těm smutným, aby měli prostě malinký protipólek v tom, že někdy udělám tu písničku taky přece, jsem si říkal. Ano. Přece Davide, nejsi blbec. Zkus to udělat s lehkostí a napsat prostě takovou jako kokotinu. To se povedlo asi, ne? Jenomže my, asi ano, my nehrajeme. Tam problém nastává ve chvíli, že ti lidi si ji našli, ano. Protože samozřejmě jsme to jako... Jako klip jste to taky natočili. No a tam právě proto tam v tom klipu nejsem vidět, jestli možná jste si všiml. To jsem si všiml. A je tam celá no, spousta frýdeckých muzikantů, kteří to jakože vlastně nevíte, čí to je ta písnička. Což byl vlastně záměr. Ano. Jenže lidi... To jako otevřel si hospodu a chodili mu tam lidi. Tak ano. Lidi si tuhle písničku našli a prostě jich chtějí. Ano, takže třeba lidi za váma chodí a říkají, zahrajte tu kokotinu a vy nevíte, kterou. Jo, jo. Právě, že díky tomu přesně vím, kterou. No. Ano, ale tím se oživí asi ty koncerty, ne? Tak jako trošku veselá nota, já to naprosto chápu. No říkám, že ještě držíme, že ji nehrajem prostě. Jo, vy nehrajete, aha, ale dojde na to asi. Co? Já doufám, že ne, no. Ale jo, tak. Už teďka už je to populární, tak no. Tak jasně, teď už možná bude muset, no. Ano. Vy jste například, to já jsem viděl, jsem si našel, naspíval duet s Evou Farnou. To vzniklo jak? Jako ona vás požádala, že touží s váma zpívat, nebo vy jste měl píseň? To je moje písnička Dobré ráno, poměrně už jako pamatuje ta písnička. Ano. Protože ten text je takový smutný zase, že vyžaduje určitou jako recitaci toho, určitý přednes prostě. Čili vy jste to nepsal jako duet? Ne, to psal jako duet. Psal jste to jako duet, ale nevěděl jste pro koho, že? No. A pak nás napadla s Martinem Červinkou Eva Farna, nabídlo se jí to, ta píseň si by nechtěla zkusit. Vy osobně jste zajel do Vendrýně? Ne, vůbec se poslalo prostě mailem, protože jako... No a Eva říkala, že si nechá nějaký čas na rozmyšlenou, nebylo to teda jako hned, že by jásala a pak volala a říkala,
že jí to týden hraje v hlavě, že teda by do toho teda šla. Jako. To jste byl rád. Což jsem byl jako autor samozřejmě poctěn a potěšen. A pak samozřejmě v tom studiu to dala tak, že nám spadly brady a byli jsme velmi rádi, že se to takhle jako semlelo a že to zpívá Eva, což vypadá, že se to jako i lidem líbí. No je to taková, já jsem to slyšel, je to pěkný duet, taková romantika, takový dobré ráno, jakože, jestli jsem to dobře pochopil, že ona ho opouští, že tam je něco takovýhleho. On si myslí, že to všechno jako v prachu a ona přitom normálně přišla domů třeba z noční, nebo tak, tam je ten... Si to musím pustit ještě jednou, teda, jak vás poslouchám. Ta písnička je... Že bych tam slyšel, přišla jsem z noční, to jsem neslyšel. Jako... No to úplně ne. Tak to tam trošku, vysí ve vzduchu někde. Trošku prostě. Je tam té liriky, aby to nebylo takhle na první, ale ta písnička je o žárlivosti. No. Není to nic veselého. Ano. Já to používám trochu terapeuticky, ty písničky. Ano. To jsem se chtěl zeptat. No jasně. To tak řešíte jo, no. Těma písničkama i nějaké svoje autentické osobní zážitky, třeba rozchody nebo příchody, že hned jako uděláte na to téma písničku? Všechny. Teda ne všechny rozchody, ale všechny záležitosti nějakým způsobem. Pokud to dosáhne té hranice, že už to stojí za to, abych se tím zabýval, nebo pokud se tím prostě musím zabývat, tak většinou to skončí v nějaké písni. Tam to zahučí a tam to mám buď teda jako odložené, anebo dokonce vyřešené. Ano. A pomáhá to tak jako psychice? Jo, opravdu, že to tu hlavu pročistí? To je taky dvojsečné, protože možná to taky znáte však z té odfochu, že se vám písničky plní časem. Jak plní? No, že to, co v nich napíšete, že se stane? Do toho časem jako dorůstáte, nebo se vám to děje, nebo nějaká prostě nějaký aspekt té písničky. To u mě byly katastrofické písničky, nemám peníze, nemám na víno, třeba. Nebo různé jiné. A do toho jste dorost, jo, jako? To je naštěstí hodně stará písnička, už máme jiné, nové. Už máte jiné. Ale jak ta deska je prostě teďka o strachu, tak a řeší se tam celý, tak se mi podařilo s nějakými malými strážky jako zabojovat, si myslím, v těch písničkách. Protože i to je tak, že ta písnička sice vypadá na první pohled fakt jako smutně, ano. Ale třeba už na ten druhý vidíte, že tam je kousíček nějakého světla, že tam je nějaká naděje, že nenechám toho posluchače se v tom vyráchat, nechám ho tak. Jo, že, ano. Že... A hodně tam řešíte ty vztahové věci, čili jaký to má konečný, jako dejme tomu, nevím, neznám souvislosti, ale tak jako dolehne to ten váš vzkaz zakódovaný v písničce k adresátce, aby si to přebrala a řekla, musím Davidovi zavolat? Mohla říct, když se potkáme doma, ale... ale jo, teďka třeba... Jsem pořád někde pryč, tak jo. No, já mám 3 děti, takže ono to zase není úplně jako jo, autobiograficky takhle. Zakomplikované, jak to vypadá. Ale to já všechno nevím, lidi to taky nevědí, čili... No, proto to říkám. Je to únik spíš, jako, jo, ty únik. Vaše romantické představy. Jo, představy, já jsem myslel ty 3 děti jako únik. Ne. To, teď nemůžu říct nic, ale je to ventil, je to... Dobře, čili ta milostná tematika, kterou já jsem tam jasně slyšel, tak cože? Ta tam je. No já tam. Ta tam je samozřejmě, ale... Čili to se pohroužíte do dávných vzpomínek, jo? A něco z vás vyleze prostě, romantický vztahový věci, jo? Zamknete se někam do svojí místnosti, abyste neslyšel 3 děti a měl ten klid. Tam hodně no. Základů těch písniček, nebo no. Jako velká část byla psána v době, kdy to ještě šlo se jako ukrýt před těma dětma. Ano. Teď, když prostě už jsou fakt 3, tak zjišťuji, že to není taková sranda. A myslím si, že pro další nějaké období, pro další desku, že to psaní budu směřovat spíš na ty hotely, když jezdíme teďka jako víc rajem a tak. Doma vůbec nejsem jako schopen zaměřit tu pozornost. Nevím, možná teďka najdu pár kamarádů mezi muzikanty a vyberu si ty s více dětma a budu se jich ptát prostě, jak to děláš, že to jako napíšeš, no. Ano. A jak to udělat, aby nebylo 4. To zase jako si myslím, že člověk s 3 dětma už nad tímhle tématem uvažoval. Jo. Že už to mám jako vyřešené trošku. No. Víš, čert ví, že? No. Ale zase jako je fakt, že ta
taková ta inspirace a to, co třeba jsem na té předchozí desce ještě vůbec jako neměl, takový ten nadhled a takové to, že když jedete v tom fofru s těma třema dětma, tak vám spousta věcí začne připadat fakt jako marginálních nebo zbytečných. Takový ten jako vyšší level. A tohle se mi docela líbí a chtěl bych to nějakým způsobem narvat do těch textů, aby byly fakt jako lehčí. Ano. Nemyslím úplně do té kokotiny, ale fakt jako lehčí. No, protože některé ty předchozí jsou takové jako strašně řešící a těžké. Ano. A nemuseli by být, si myslím. Jasně. Řekněte mi ještě, no tak vy jste říkal, že nějaké vaše písničky už nějaký rádia hrajou. Vy jste ten typ toho muzikanta, autora, co stojí o to mít takzvaně, ono to je ošklivý slovo, hit. A nebo se už dneska bez toho obejdete, protože si vás lidi najdou na internetu a tak dále? Já furt vnímám hit jako něco dobrého prostě. Jako něco, co se líbí lidem. A jelikož mám fakt jako jasně definovaný ten cíl, co bych chtěl dělat s tou kapelou, s tou muzikou, a to je, aby lidi chodili na koncerty a nic kolem toho celkem moc jako nemám, tak ten hit je přesně ten klíč, no. Asi jo, tím pádem. Máte už ho? Nebo zaděláno? Zaděláno s tou Evou máme, no. Tenhle ten duet. Tam no. Cítíte, že to by mohlo... No tak hraje se 10x víc než všechno ostatní předtím, tak z toho vyvozuju, že se to lidem líbí prostě, no. Ano, ano. A tam samozřejmě pomáhá ta Eva, a nejenom tím, že tam je. Ona prostě, jsme se poznali vlastně až u té písničky. Ano. A kdykoliv teďka jsme potřebovali to někde jako zahrát naživo, ano. A prostě potřebujeme k tomu, to Eva je strašně vytížená, kor teďka, tak prostě jako ochotně přijde, svolí. A vlastně s kapelou menšího, řekněme, významu, ano. Než nadnárodního, ano. V trojzemí. Tak to s váma dá. Tak to s náma dá a je to strašně super. No, že jako fakt... Ale jako přídavek stejně pak musí dát mamboky jako skříň, ne? My to neumíme zahrát. To je její hit jako... teďka momentální, jestli to tak v tom autě, když jedu, dobře znám poslouchám. Písničku, no. Jste tak, že nastavený, že píšete denně? Vůbec. Ne, jenom ne, já píšu v vlnách a to třeba půl roku nepíšu nebo tak. Ano. Já teda doufám, že píšu ve vlnách, že tohle není jako úplný konec. Že teď jsem, že jsem teďka půl roku nic nenapsal, nebo asi napsal jako pár nějakých jako drobností, zkázek, ale celý komplet text, jak ze mě vypadávali předtím, jsem nenapsal. Ano. Zase mě to víc baví, když se k tomu dostanu. A tak jako pak píšu, pak zase nepíšu. Vy máte svoji kapelu, můžeme říct, jak se kapela jmenuje? No ten oficiální název je David Stipka a Benjis. Benjis, ano. Vy hrajete po klubech, Davide, spíš, nebo jo? Festivaly, kluby, no. Festivaly, kluby, no tak máte takový nějaký představy, ne? Když jako doma usínáte, že nějaká hala plná, nebo zatím jako... Zatím jsem při zemi zatím větší festivaly a kluby, no. Větší festivaly. A větší kluby. No dobře, ale tak já nevím, co může mít tak jako muzikant, být předskokaný Rolling Stones třeba. No víte co, já to nemám až tak jako, že... No. Že mám pocit, že... jsme něčeho dosáhli, že budeme někomu předskakovat nebo tak. Já mám spíš, měl bych dobrý pocit vidět prostě tisíc lidí, kteří znají tu písničku, kterou my teďka zrovna hrajeme a hrajeme to dobře. Ano. Já furt mám ještě ten výborný pocit z toho, že hraju s těma klukama, že nám to šlape čím dál tím líp a že to někoho zajímá. To je fakt jako úplně sobecky takhle si ale to užívám. Ale vidět pod sebou tisíc lidí. To by se vám... Musí být nutně 1000, může být 800, něco menšího. Plus, minus 1000 lidí, to by... No, protože jednoduše pak máte pocit, to má smysl, to není nějaká jako nafoukanost nebo tak, ale vidíte, že děláte prostě něco, co někoho zajímá. Ano. Davide, já myslím, že se vám tohleto brzy splní. Já moc držíme vám palce. Děkuji. David Stipka. Přátelé, pro dnešek je to.